Tak schválně, co je dneska za den? Jsme v Otovicích a je neděle s Lucí. Co je dneska za den? Fakt je, že jsme tady dlouho netočili. Úplně aktuální situace. Lucka už má dveře. A kdyby jenom dveře, kromě toho, že má dveře, tak má taky záchody, bufet. A tahle holka byla kdysi za barem. A teď povýšila. Teď si stará o peníze. Lucka se nedá přemyslit jako Petří. A Milátka. A Milátka se nedá přesunout od Lucky Bíle. Počkej, nejsou to všichni. Sledujete to? Už ti srdcaři nechodí jako dřív. Možná už nejsou takový srdcaři. Moje oblíbená srdcařka. Proč už nevozíš řízky? Protože má hospodu. Jako jsme byli, ano. Škoda. Jo, už máš volno. Můžeš si točit. Dneska nás čeká WWDC, tedy Světová konference developerů u Apple. Vy už víte, jak to dopadlo, já to ještě nevím, ale řeknu vám, co vidím. Vidím, že se všichni těší na iOS, na novou verzi, na to se všichni těší. Jenomže ti developeři přece musí na něčem mít možnost pracovat a to jsou počítače a to je Mac Pro. Myslím si, že Apple by měl konečně vydat nový Mac Pro, protože ten původní je z roku 2013. Chápu, že můžete namítat, že developeři mají k dispozici iMac a iMac Pro, jenomže to nejsou počítače pro developery, to jsou počítače pro nás, pro uživatele. Developer potřebuje monitor, který se naleskne. Ideálně externí monitor, který si může dát třeba také na výšku. To jsou developeři. Tady měl být. Těm umělcům to vždycky tak trvá. Jdu na schůzku. Budeme si povídat o sociálních sítích, o internetu, ale víte s kým? S Pavlem Šporclem. Jako, jestli mi to nevěříte, prosím tě, můžeš si jim ukázat. Já jsem tady. Je tady. A Pavle, prosím tě, máš tady ty svoje modrý housle? Nemám tady housle, na co? Já se jdu najíst s tebou. My vlastně jdeme na oběd. Tak zatím. No tak to bylo setkání s Pavlem Šporclem. Já jsem vám ho nemohl natočit, protože samozřejmě probíhal normálně na veřejném místě. Řešili jsme, jak moc je třeba důležité dneska mít webové stránky. Já jsem se mu snažil vysvětlit, že ta důležitost je už docela malá. Bylo to velice příjemné setkání také z toho důvodu, že vlastně já jsem dřív pro Pavla dělal webové stránky. A přestože se naše cesty nějak rozešly, protože došlo třeba ke změně manažera a vůbec s tím manažerem se měnila vlastně celková plejáda dodavatelů, no tak jsem vlastně byl vyměněný i já. Mně úplně stačilo to, že jsem mu prostě mohl předat nějaký svůj názor. Pokud z toho vznikne nějaká spolupráce, tak budu samozřejmě moc rád, ale to zatím nevím a já jsem mu zatím doporučil, aby se pokusil ty požadavky, co má, tak aby se pokusil připomínkovat těm, kteří mu aktuálně ten web vyrábí. A co by vás ještě mohlo zajímat, protože někteří z vás taky fotografujete podobně jako já, tak právě Pavel Šporcel je jeden z těch klientů, kteří mě kdysi dávno nechávali na svých koncertech fotografovat těmi hlasitými jedničkami od Canonu. Těmi, které tak mlátí. Tedy i za to jsem mu zpětně vděčný a jsem rád, že dneska už máme úplně jiné možnosti a v momentě, kdyby Pavel Šporcel řekl pojď na fotně koncert, no tak samozřejmě bych přišel s takovou technikou
abych vůbec nikoho nerušil. No a ještě, aby to nevypadalo, že si tady hraju na největšího odborníka na sociální sítě. Pokud by šlo o velký podnik a řešili bychom třeba remarketing a dark posty a podobné nástroje, ať už na Facebooku nebo právě přes Google, no tak v ten moment bych využil svých kolegů, kteří jsou na to ti největší borci. No a protože za chviličku nás čeká WWDC, tak já si dozvím na sebe něco pohodlnějšího a budu se dívat. Vy už víte, jak to dopadlo, ale tady vidíte prostě reálního Fronka, který neví, co bude. No. Sice je to developerská konference, ale mám takový prostě tušení, že Apple to nemůže nechat jenom tak. Myslím si, že už moc dlouho slibuje něco jiného, než dodává. Kurník, Apple, pojď! Jo, a tohle neznamená, že máme holobit, jo? To je pořád příprava na video o tom, co mám na stole. Tady všechno teprve vyroste. Wow. Jo! Bratě, jinam struhadlo! Jo!